Je to nějaký daleký jump? Oh, ne, není. Jo. Oh. To je poslední, jo. Trošku drž spacebar, dobrý. Moje o. Oh. Počkej. WTF? Nic se nejde auto. OK, takže další skill test. Teď je to z Hotrodama. Takzvanýma, nebo ty auto se jmenuje teda Hot Knife, ale jsou to prostě Hotrody, to je jen. To je mohlo být zajímavý. OK, takže lehký je první checkpoint. Je. A potom máme jít okolo naspátek. OK. Tak, checkpoint, aha, tady to auto kdyby něco vůbec nezatáčí, jo. Všiml jsem si. Máme před náma 36 checkpointů. Jsou tady po dvou ty checkpointy. Aha, jo, tam musíš najít na stranu, kdyby něco. Tak. Shiftes. Nice. Tady je, ne, tady to je neoblíbený. A kdyby jsme se oba dva na jiné straně. A tady je jump, OK. Jedu po tý... tom, jo. Tam brzdí. Tam brzdí na konci. Takže to auto ani nebrzdí, ani nezatáčí. To pramení mezi jedna a první a druhý. Jedna a dva. OK, checkpoint. Jdi po šipce, nebo ty ještě u toho nejseš, že jo? Ještě ne. Ne, ale tady už je jednotný checkpoint. Že já tady u něho počkám na tebe. Yes. Je tady? Yes, je to on. Nice. OK, jedem dál. Easy checkpoint, zdarma. Tam brzdí. No to jsme se nezabrzdil. Brzo, staře. Říkal jsem brzdit, ne? Jedna jec je ještě rychlejší do mě. Okej, po straně. Prosím, auto. Ne, to je to s tím, jak když ti na alkohol spadne, tak se ti spadne celý auto. Okej, tam je hned, tam je checkpoint, tam je full speed, prostě. Yes. No a další, no, další oblíbený ty. Jak se tomu říká, nevím, jak tady to by se řeklo v překladu. O ne, on to pokračuje. No jistě si tím právě se proteleportoval. Ty cheatuješ. Jeď. Nice. Jsem skoro nedal. Co tady? Aha, jenom skočit na druhou stranu, OK. Nic těžkého. O ne, ty mě narazíš, dobrý. Chtěl jsem to. Tady mám jít pozadu, nebo se mám otočit. Asi pozadu ne. Pozadu ne. Doufám, že to auto to vyjede teda. Jo, vyjede. Dobrý. Ještě, že tam je ten checkpoint. Jeď full speed. Dobrý. Tak nic. Ne, nemusel jsem full speed. Tady je šipka. Může jít pozadu. Ne. Bratře, zachraň. Tak nic. Tam něco venku štěká. Tam štěká pes. No, trošku. Být vysavač reveal. Jo. Buď vysavač nebo pes, no. Asi tak. No, já jsem v tom zase klej, na té rampě, protože tam jsem protáčí kola. Dobrý, už se už jedu. Okay, jako, chtěl jsem se otočit, nemohl jsem se na tom otočit, na té rampě. Tady to je takový, jak to mám říct, výdechový skill test po tom, co jsme zažili před chvílí. Ale pořád... Ty auta jsou hrozný. Je to nějaký daleký jump? Ten poslední je trošku. Tohle jsem si všiml zrovna z těch všech. Tam to dáš, rozjedu, já jsem tam totiž rozjezdu. To taky není dobře. Nice, pohoda. A tady jsou stopky. Ne, jo, ona mě zachránila. A tady to musíme brzdit. Yes. A daj mě zase zastaví. Ty stopky asi jedíme stejně. Jo, stopky jezdí stejně, no. Jenom ty nahoru a dolů věci. Jsou jinak. Vždycky to je zde překvapivě dobře. Zatím teda. Oha. Jo, zrovna jsem to řekl. Lepší timing, to jsme nemohli, co nemohl říct, aby jsme spadli rovno oba dva. Protáčecí kola, dobrý, jsem tam. Okay. Jdem takhle. Co kam teď? Jsi tam, jo, tam dozadu to vidím, že tam ten checkpoint je zatím schovaný. No tak. A musíme... Jsi spadla, ne, dobrý. Ne, jenom se mi točí kola. Okay, já tě zkusím zachránit. O ne. Já to respawn. A tady je checkpoint? No jo. Tam je zatím.
Kovaný. A tady to je to stejný, akorát jdeš na druhou stranu. A čekám, že i pravděpodobně tady to bude taky to stejný, ne? Že tady bude ten... Ne, není no, tady... se spad. Aha, tak nic. Já vezmu jen ten druhý checkpoint. A já mám backflip. Backflip. Yes. Dal jsem backflip. Tak 95% backflipu jsem dal. Daj to jde, no už jsme na půlce teď. Tady zatočit, ok, easy, aha. Ok, zajímavý. Vím si, musíš dát pozor, aby se zrovna ti nějaký kolo nevělo z toho. Tak easy. A tady to máme zase jiný pro oba 12. Tady je ta věc, o, je ti dobrý. A checkpoint je kde? Jo, tady. No, tam to nepřijeď, potom na konci toho kola. Tam nejezdí rychlost nahoru. Já jsem teď skoro sletěl kvůli tomu. Musíš jet podle toho. Dobrý. Já to stihnu, yes, ok. Co tady? Aha. Nice. Ok, mám to. Tak asi trošku rychleji. Okay, já to mám. Tady zase to, že musíš jet pozadu, tak to udělám teď rychle. Čus. Jedu. Ok, tady musíš jet pomalu. O ne. Dobrý, aha. To nevyjíždí, hello. Pomalu musím, počkej. Tam musíš, no jasně, tam když se na tom zastavíš, tak už se nerozjedeš. A jo, aha. O ne, tak nic. Jedeš? O ne. Já radši jedu dolů, o ne. Doslova jedu dolů. To je co otrvní, mě se tam vždycky zasekne auto na konci z nějakého důvodu. Když se úplně zastaví. Já zkusím se tady jít prostě full speed, snad mě to tam nezasekne. Yes. No já jsem dobrý. Jel full speed, jedeš, nice. Okej, okay, to není tak těžký. Tady potom brzdit. Nebrzdí to, dobrý. Hlavně tady potom se skočíš dolů. Aha, já to ani nevyjedu, by the way, jo. Jeď auto. Pojď. Tady nějak ani nemusíš brzdit, tady docela... O ne. Jste na té platformě? Tak nic. Já si pojedu dál, protože tady jako... Ještě není checkpoint. Tyjo, ne, teď ho máš, teď už se ním projel. Jo? Jo. Aha, tak to je další. Já jo, jsem tady bez checkpointu. Okay, proč to děláš takhle? Nemůžeš prostě... udělat toho. Proč ty to děláš těžký, když to může nechce? Já nevím. Já jsem si díval na tebe a spadl jsem přitom. Tak nice. Tady, ne, to je... Tam musíš že... doprava, na té rampě jsem to viděl. Teď co? Jo, teď to máme vyjet. Aha. To máme přeskočit. Počkej, to nám nevyjede u ty auta. Oh, počkej, jo, vlastně oni můžou dělat kola nahoru, já jsem zapomněl. Nedrž spacebar. Možná musíme držet spacebar. Jo, trošku drž spacebar, dobrý. Mám to. To se prostě nerozjede. Op. Vytal jsem to třikrát, se mi to prostě nerozjelo, takhle. Chceš zkusit moje auto? Já to chci zkusit s tvým. Ok. Tak si zkusím to s tím autem teda. O ne, já se ani nedostanu nahoru. Dobrý, dostanu. To moje auto prostě nemá výkon vůbec. Aha, ty jsi to přecítil trošku. A jo, what the fuck? Aaaaah! Co jsi udělal? Já nevím. Já jsem to dal s tvým autem. Já jsem to udělal tak, že jsem se nezastavil, když jsem letěl z toho jumpu, ale já jsem prostě se na to otočil a rovnou jsem jel a nezastavil jsem se. Nice, pohodička. Nice. Jsem se teď stal Minexorem. Prohodili auta. A to celé jde jako. Změnili identitu. To je zase ten jump, ne, jak nesmí skočit vrdo přestřed. Okej, okay, to mám. Nice. Nice. Co, jo, to je zase... O ne, já jsem spal. Tady už jsem ztratil Minexoru auto. Já. A ty taky. Okej, okay, no, tak jsme si vrátili identity. Tak to zpátky. Tak. Kamo. Okay, to je easy, to ani nemusíš akcelerovat. Dobrý. Kam, jo, aha. Ani nemusíš akcelerovat, kdyby něco. O ne, ale tady musíš... Okay, checkpoint. Já mám problém. To je celkem velký problém. Já se to zadu nerozjedu, jako. Ne.
A nešlo to zadu, to se rozjet. Prostě spadl smutně dolů. Jako, já jsem to udělal bez toho, abych držel Včko. Tak musí prozdělat. Oho, zůstal dobrý, zůstal si na tom, naštěstí. Okay, ty už jsi tady jakoby, takže tady, tady je nějaký jump, ok, easy. A tady je... Počkej, jde, kde jsteš? Počkej, kam mám jet? Dolů musíš jet po té rampě. Dolů po rampě? No, jak tam je ten checkpoint, tři zatačce na té gumě. Tam je rampa? Jo. Nice, ok, tady už zase semka skáčem schválně, jak daleko to je, ok, celkem daleko to je. A checkpoint, o. Mm-hmm. Oh. Tak jsi žláky. Tím, že to spadl na čumák, tak jsem to nějak dělal. Okay, najdeme někomu na hotel. To by podle mě asi celkem vadilo lidem, kdyby si jim najel s autem na hotel. Možná teda, nejsem si jistý, jako jestli by jim to vadilo, třeba by jim to líbilo. Já si myslím, že moc to je. A, tak že jo, večerní klid, no tak tady ty věci. A já jsem zaseklý. O. Tady už je finish, kdyby něco. Rozjede to auto to nahoru, yes, rozjede. Jak se ani rozjede to tvoje auto nahoru. Pohoda. Yes, a finish. Nice. OK, takže tady máme skill test, to další. Doufám, že tady to nebude trvat tak dlouho, nebo je tak dlouhej. Doufám. No taky. Let's go. Je teda samozřejmě s downloaderem nějaký skill vůbec, test. Vůbec se mi nelíbí to auto teda. Mně taky ne, už se točí. Ty jdeš bomby. No. Ne, ještě pořád. Ještě se jsi nevytočil. Zatím mám, já slyším se, o, už seš vytočil. Já slyším se 360. A taky jsem se už vytočil. A taky mám 360. Tady přijíždím vodou. Tak jsem narazil do stromů. Já jsem tady zatočil. Já jsem ve stromě, já jsem zaseklý ve stromě. Vodopád. Koupák novej. Počkej, kam máme. To projedem. Jo, takže jo. No tak to jsem celkem překvapený, že se to auto neutopilo. Yes, jedem. Pojď. Ne, já jsem se něco zasekl, to není dobrý. Prosím, neutop se. Jeď. Yes. Tak jo, ok, teď trošku najdu na roh. A už tady už něco je. Autobusy. No tak jeď. Yes, ok. Ale možná by to nemuselo být zase tak špatný. Auto. A musí být opatrný, aby se to nesletělo omylem. Tak. Ale, tady pojedeme vodou, přes to. No ne, na moc dlouho, jenom takhle trošku se jí dotkneš. Já jsem se skoro fejnul úplně na konci, já jsem skočil. Já jsem si jako říkal, mě ta voda nerozhodila a teď nemůžu zatáčet. Nice. Boom. Moje Počkej. WTF? Nic se nejde auto, mě se zaseklo auto. Mě taky ne. Asi se respawnu. Já se respawnu teda. Kdyby jsme je tam utopili nebo něco. Ne, mě prostě přestane fungovat, já prostě nemůžu jít už dopředu z nějakého důvodu. Říká, že tam dotlačím. Zatáče hru. Mě prostě nejede dopředu. Počkej, já ti pušne trošku. Ne, já se respawnu radši. Teda přes ty plošiny. O, už mi to nechcí, po, ok. Aha. Asi jeď, ne, rovnou. Jo, tam to ok. Tak, Zůstane tam, To je... Ne. Dobře. To je a takový, to je nepříjemný celkem. Autobusy. O ne. Čekám, počuji dozadu. No, taky trošku zaseklý. Yes, dobrý. To máš. O ne, teď jsem tam zaseklý zase já. Dobrý, už jedu zaky. Nice. Tak jsem se zase seknul. Zase. A tohle je blbý už. Jsem seklý všema kolama. A zase respawnu. Asi jo, já jsem tady teď, možná jsem taky teď zasekl, já nevím. Nebo tady zůstalo tvoje auto. Ne. Cože? Jo, tam zůstalo tvoje auto v cestě. Já se zkusím z toho dostat tady. Počkej. 3000 IQ, vezmu si tvoje auto. Počkej, já zkusím odseknout.
Ne, ty to tam máš fakt úplně zaseklý. Kámo, co to je? Ne. Ne, já jsem spadl do té vody. Ale jo, ale. Počkej, gameplay moje auto. Ne, moje auto. Ne. Je, to mi spadlo auto. Jist. To už asi to nepojede. To doběhnu. Ty tam můžeš dojít, aha. Proč mi to neudělali hnedka, tak? Já nevím. Já jsem taky dojdu. Po zelených kontejnerech teď. Jo, už jdu. Uh-huh. Už běže. Okay, doporučuji nespadat z těch kontejnerů. Okay, takhle. O nic nevím přes ty, dobrý, už jedu. Okay, projíždím tou řekou. Kdyby, ok, tady asi můžeme najít takhle. Můžeš k tobě nastoupit. Ne, nemůžeš. Doslova nemůžeš. Ah! Aha. Tak topím se. To nevím, jestli tady to můžu věc, tady to s tím autem, nebo možná jo, ale... To nevěřím, že tady to můžu věc. Tomu nevěřím, že tady to auto to vyjede. A nebo možná prostě musíš pořád jít dopředu. Oho, jeď. Oh, yes, ok. Včera je to červený kontejner. Dobrý, ale naštěstí není za vogony, ok, nice. Jsi tam někde dole, jo. Musíš prostě se nesmíš zastavit. Prostě nesmíš zastavit. To bude trošku problém, možná. Menší problém, jak to možná bude. Já tady počkám tady toho checkpointu. Tak. Ok, čekám. Ok, už jede, tak jsem. To je hodně asi daleký skok, ne? Jo, to aha, tak ne. A je docela jo. Já jsem právě jsme to lidi i bez toho. Ok, nice. A finish, ok, dobrý. Nemůžu dát pryč helmu.